Možná. Mě taky. Já ti tady filmuju teďkon tvoje akvárko. Dřív do peřinci nehajnem, my sklidíme kombajnem. Ježiš, já mám ještě kilo v kapse. Zajímavý je, že ta voda takhle vypadá fakt jinak. No vidět, toho moc nebylo. Reálně dvě ryby. A tady nějaký malý okonci. Ale bylo to super. Tak intervium, jaký to bylo? Začínáš ty, seš vlevo. U body týmu úplně superový, bez problémů. No s holkama na trojku, taky úžasný. Asi to bylo dobrý, no. Na to, že jsme vůbec nic neviděli, tak to bylo asi dobrý. Dobře, tak plány na příště? Plán na příště? Půjdeme tam jenom v plavkách. To budeme někde v teple? Uvidíme se taky hovno, ale aspoň o zážitek víc. Balíme, jedem. Už?